OK, tady zdravím, díky to vás u novýho videa tady Lachty a dneska tady máme opět týdenní update, slevičky, bonusy, triple money, double money a další bonusy. Nebudu vůbec zdržovat a jdem se na to hned podívat. Takže klasicky se podíváme na internet do Legendary Motorsportu, jestli tady máme nějaký slevičky. První tady máme na Grot Division, slova necelých 700 tisíc. Následuje slova na Ocelot Penetrator, tady se mi opět strašně moc líbí ten název. Slova přes 350 tisíc. A ve čtyřveřácích tady máme slova na Call Raiden, slova nějaký 400k. A to je z Legendary Motorsportu všechno. Podíváme se na Salto Sandra Superautos. Zde máme první slovičku na obej E-Wagon, krásná ohdinka elektrická. Pak tady máme slovičku na BFV, což je starý Volkswagen Brouk. A za chvilku uvidíte, že ta slova má nějaký svůj logický důvod. Pak tady ještě slova 100 000 na Declays Impalu a dokonce Albany Lurcher, což je to speciální halloweenský auto a máme ho tady za půlku. Tenhle týden tady máme nějak hodně slaviček, ještě další slova 50% na Vapid Blade, což bylo moje oblíbený auto, třeba tak 2015. A k tomu Lampadáty Pigel. A to ještě není všechno, když se podíváme do kategorie Motorcycles neboli motorky, tak tady máme slavičku dokonce na i LCC Sanctus, což je opět speciální halloweenská motorka, která se dá koupit pouze na Halloween. Místo světel má tuhle skrylepku s rohama. Následně se podíváme do Arena Vory. Tak tento týden tady máme sebou 50% na všechny úpravy a i celkový koupení tohohle pozemku. Takže pokud ještě nevlastníte Arena War Workshop, tak tenhle týden máte 50% slevičku. A dokonce všechny tři typy Cerberuse tady máme se slevičkou necelých 900 tisíc. Těch slev tenhle týden je fakt jako extrémní hromada a teď se konečně můžeme podívat na toho Volkswagena Brouka. A to když se podíváme do Travel and Transport, zde klikneme na Bennyho stock a máme ho tady, dám pánové, BFV Will, dostupný k úpravě u Bennyho a sledujte, co z toho můžete mít za monstrum. Dá se to dokonce udělat Mad Max brouček, který fakt vypadá, kdyby vypadl z oka tomu, co byl právě v tom filmu Šílený Max. A musím říct, že tohle autíčko společně s tím kamarádem, tak to jsou auta, na které jsme se nejvíc těšil a konečně jsou tady. Samozřejmě i ta Audina R8, až bude mít dostupný ty vylepšení, tak tam se taky těším, ale to bude možná příští týden. To by teda mělo být všechny slevy a podíváme se na auta, které se na týden můžeme vyzkoušet. Takže v Luxury Auto tady máme na výběr mezi Grot Division, který má na sobě krásnou branou kombinaci bílá s takovou tmavé fialkovou a ty kola jsou naprosto svěží, ten znak uprostřed, what the fuck, co to je za kole, jsou nádherný. A druhý autíčko Ubermacht Revolter, což je takový víc prezidentský auto, ovšem tady ten paint spray se mi na tom extrémně nalíbí, i ty kola jsou, no, je to grcka totální. A u pana Simeona tady máme o dost zajímavější výběr. První autíčko Dinka RT3000, to není moc zajímavý, každopádně hned druhý tady máme LCC Sanctu, což je přesně ta halloweenská motorka, tady ten paint spray teda hnusný. Je to zkombinovaná fialová s modrou, není to fakt pěkná kombinace barev. A když se například dáte do celočerný nebo klidně stříbrný, tak ta motorka fakt vypadá na jedničku. Fakt jako suprové, suprové. Následně další halloweenské autíčko Albany Lurcher. Když se podíváme zezadu, tak bychom tady měli vidět týpečka, jak se jo, pana Frankensteina, jak se hrabe z rakve. Takže pokud takovýhle maličkosti máte rádi, tak určitě doporučuju. Další Lampady Pigele a poslední BFV Will, který tady máme právě dostupný ten upgrade. A dokonce je ďábelský, holy macaroni. No a vzhledem k tomu, že v GTAčku Halloween event stále pokračuje a tohle je vlastně poslední týden, kdy je aktivní, tak tady máme hromadu triple a double money jobů právě s touhle tématikou. První, co je teda trošku mimo, tak jsou všechny Arena War joby, které jsou za double money a double RP. Z minulého týdne tady pokračují double money a double RP na adversary mod Beast vs. Slashers. Teď tomu byl nově přidaný i normální adversary mod Slasher. A dokonce třetí adversary mod, pojď ven a pojď si hrát. Judgment Day za double money a double RP taky pokračuje, Lost vs. Dem taky za double money a double RP a konečně jsme na konci a je to tenhle adversary mod, který nevím jak se čte, takže to radši nebudu dělat, ale máme tady 5 mapiček, takže určitě vyzkoušejte. A teď už nám zbývá jenom se mrknout na to, jaký auto tenhle týden můžeme vyhrát zdarma. A Rockstaři se tenhle Halloween fakt předvedli, jelikož v Diamond Casino můžeme vyhrát opět speciální halloweenské autíčko, který můžete znát například z jednoho dílu Simpsonů. Má to ikonickou lepku na straně, kombinaci bronzových kol a fialového vnitřku. Škoda, že to nejde tak rychle, jak to vypadá, no. A co jsem vám ještě zapomněl říct, tak tenhle týden tady máme aktivní Beauty Plants event. Pro ty, co neví, co to je, tak jsou to vlastně takové kytičky, které vám umožní se přeměnit ve zvířátko, ať už lítací, nebo klidně pumu, psa, kočku, cokoliv, co existuje prostě v GTA za zvířata. Samozřejmě ode mě čekejte videjko, já vám všechny ty lokace ukážu, bude to bez komentáře, ale dá se tam jen naklikat a všechno se tam najdete. A upozorním, je to fakt skvělý na levelování, protože za jednu tuhle rostlinku, kterou si jde tak za 2 minutky, tak je 5000 RPček. V podzim garáži můžeme vyhrát nádherný oranžový auto Taipana. Tohle auto za mě patří mezi tu top 10, která jako je v GTAčku, co se týče vzhledu minimálně. A když se podíváme, co pro to musíme udělat, Los Santos Car Meet Price Ride Challenge. Umístit se top 1 5 dní za sebou v Los Santos Car Meet Series závodech, což jako to je docela těžká výzva. Ale zase na druhou stranu ušetříte necelý 2 miliony a budete mít ve vlastnictví tady tu nádheru. No tady si můžete vyzkoušet penetrátora, koila a to třetí nevím jak se jmenuje. Díky moc, že jste koukali, pokud se vám líbilo, odběr like zvoneček, začnu se mega rád a my se vidíme u dalšího videa. Sam Lachty zatím, čau čau.